Já vás tady vítám při dnešní Game of Scoot. Šambo vydal mě. Druhý pokus. Dávám opoký klester na to. Já vás tady vítám při dnešní Game of Scoot. Sešli jsme se tady v sestavě Davídek Vrána, Tomáš Javor, Baxin a já. A budeme hrát Game of Scoot 2v2 na 3 písmenka. A tady teďka z druhého týmu vám někdo vysvětlí pravidla. Takže pravidla vysvětlí Baxin. Pravidla jsou stejný jako minule. Že jeden zadává trik a ten protivník to musí splnit. Akorát je to na týmy, takže jeden z těch dvou to musí splnit. A zase zahraje na SCOOT. Šambo vydal mě. Šambo. Do prdele, já jsem to kokot. Takže my zadáváme první, jo! Zadání se musíme střídat. Zadá Baxin, potom zadá Javor, potom zadám já a potom zadá David, tady za kamerou. A nemůžeme to dělat, že bych dvakrát po sobě zadával třeba já, aby to nebylo nespravedlivé. Ale plnění se může dvakrát po sobě, ale to je maximálně, potom už musíte dát. Takže moje první zadání bude briefle v radiusu, protože je to začátek, takže jdeme na to. 25, 8, 6, 7, 8 bands. Já zadám Kikos v radiusu. Got my niggas in the bay. Dáš to? Jo, dám to. Druhý pokus. Radiusu. Zježdění zadáme double heel tamhle do dopadu. Protože kluci oba dva jezdí jinou stranu než já a nemají to na placku, nebo nemají to do dopadu, tak to můžou odjet klidně na placku. Bude down a sela mi noha, takže moje zadání neplatí a zadává druhý tým. Já zadám asi heel kečnutý zadní nohou na čem. OK. Čas bar jsem na tu plasku. Kámo, to nesmí odjet. What the hell? Až tým se odjedeš kamenné skibidi downi. Tak já zadám backflip whip na velkém radiusu. Yes. No? No? Jelikož jsme tým downi, a ne, nejsme downi, prostě to je fakt jako, že to je fakt hnusný trik, tak máme S. Jo, zadáváš. Já nevím, jak se ten trik jmenuje. Jdeme tohleto, skočím z rádiusu a půjdu rovnou do toho. Je mi líto. Máme první písmeno. Jo, tohle nebudu dělat. Jsme taky celkem downi. Já zadávám heel rewind, jsem na placku. Takže tohle Baxinovi nepočítáme, samozřejmě, debil. A jde si dát další pokus. V životě jsem si nemohl. Mám kikles brý. Jo, tak já zadám front bree na pane placálka. Got on my leather jacket thriller. The show ain't nothing Miller. Man, I'm a lady killer. Sketchy. Musíme se kouknout na záběry. Tady můžete vidět záběry. Tomu nepočítáme. Protože už jsme se jako dohodli, že trochu přetvrdíme, ne tak moc, tak já zadám dekádu tamhle přes ten malinký růžek. Tohle nemůžu rád. Jo! Neříká se mi to vůbec lehce, ale bohužel to musíme počítat. Stáváme do té placky. Co zadáváš? Tak já mu zadávám před spiny. OK. Já nemůžu to! Bojím se spiny, kam. Ty jsi debil! Já půjdu kiss taký tam na tom velkém rádiusu. Taková míchanice. Kiss? 540 v tomto bangu. Neumíme 360 a takovýhle hovna, takže na to serem. Takže máte SCO, že Jo, máme sice O. Dávám opoký klester na to. Do switcha. Tak si dáme Tegrem bar. OK.
No, cože? Takže já zadávám klasiku, bude to Buttercup. Přes spinu. Já to zkusím, když to nedám, ale zkusím to. A nebo nezadá. 4 písmenka a kvůli tomu se učím do tamté části zkoušky. No jo. A zadám asi downboro bar out. Máme písmeno. Takže se to O. Jo, sice o. Takže 4-4. Jo. Takže tady bude rozhodovat poslední písmenka a pak Rýda. OK. Hodnotím velice pozitivně. OK. Zadávám unless na platku. Já jdu do grabar 6 minut. Dávám si Reedu za Davídka, jelikož Davídek předtím nedal, že prostě nepřejel spinu. Jo, tak jo, tak se dává Davídek. Jo, ty vole. Jelikož se mi už zdá, že ta game je moc dlouhá a pánové už využili svoji Reedu, tak já půjdu 3-6 bar přes náš funbox. Ani to nesmíš. Pak si nezadal jediný trik, který my jsme nedali, všechno zadal To Tomáš. není pravda. No jenom dal jeden trik, jo, který jsme nedali, jo. Víc? Takže, Určitě víc. No, Já jsem víc splnil. no, takže dávám si Reedu na 540 v té stračce, ty vole, to nevím. Vyhráli jsme to? Jo? Jo? Ty vole. Oba jsme měli sen vyhrát gameu nad Javorem a oba měli sen... Museli jste na mě být dva, ty vole. Měl jsi Harvana. Jo no. Já jsem Harvana. o pokykles. Zadal jsem. Ty vole, jak kdybych, ty vole, začal hned to hrotit. Nezadal jsem jediný trik přes spinu, ty vole. To by nedal nikdo, kámo. Já umím milion triků přes spinu, který oni neumí. Já jsem na hvězda večera, samozřejmě nejlepší. Bohužel dneska nebyl můj den, nehrotil jsem to hned od začátku a navíc pak jsem dostal jasně. potáháno. Jasně. Chtěli bychom to ukončit, naše Instagram je zase v popisku. Tak, čau. A sledujte Snakea proti fanpage.